Přemýšleli jste vůbec nad tím, kolik stojí nejdražší počítač na Alze, anebo třeba jaký má výkon? To se dozvíte v dnešním videu. Takže jo lidi, jdeme si vyhledat tady krásně alza.cz a tady máme takhle celou tuhle hlavní stránku vlastně Alzy. No a my si tady máme počítače a notebooky, ale my si nechceme podívat na sestavěný počítač, ale my si ho sestavíme sami. Takže my si dáme to, že tady za to si napíšeme, že místo normální Alzy si napíšeme Alza, konfigurátor. A potom tady máme konfigurátor PC, takže to Alza PC sestav si PC na míru. No a teď, tady máme tady tohle, jo, a vy tady máte tady tyhle počítače. Ale já si chci vytvořit svůj počítač, takže my si dáme, tady půjdeme na normální domeček, dáme si počítače a tady máme všechno tady tohle. A my si dáme komponenty. Tady v těch komponentách máme úplně všechno a my si tady dáme PC konfigurátor a tady si vybereme jako první procesor a procesor budeme vybírat podle toho, jaký je tady nejdražší. Takže my si tady dáme cenu, přitáhneme si ji úplně na tu nejdražší, no a jak vidíte, tak nejdražší procesor je tady AMD Ryzen 9980X. Ten si už dáme teda do našeho PC konfigurátoru. No a jak vidíte, tak náš počítač už stojí 120 000, ale tam je teprve jenom procesor. Takže uvidíme celkovou cenu se všeckýma vlastně věcma. Teďka se jdeme podívat na chladič CPU. Dáme si opět co nejdražší cenu a máme tady tohle Corsair Hydro X Series a tady máme úplně všechno chlazení. Opět si ho přidáme do PC konfigurátoru, no a už vidíte, že místo 120 000 tady tenhle celý počítač stojí 134 000, ale to ještě není všechno, takže my si jdeme na základní desku a základní desku si vybereme opět co nejdražší a nejdražší stojí 20 800 a to je tahle ASRock 2TV RX90 2TVS Evo. Tohle je nejdražší základní deska, která jde koupit právě teď na Alze. Opět si ji přidáme do konfigurátoru, no a my si jdeme teďka na další věc, a to je grafická karta. Tohle je asi nejvíc důležitá věc do počítače, pokud chcete hrát hry. Tady si dáme cenu, opět co největší, a tohle je nejdražší grafika. Nvidia RTX Pro 6096 GB Blackwell Max Workstation Edition, jo. Takže vidíte, že vy byste měli ve Fortniteu 210 FPS a ve 4K byste měli 85 FPS, jo. A to je úplně co nejdražší grafika, takže opět si přidáme do PC konfigurátoru. No a my už vidíme, že náš počítač stojí 515 000, už je toho docela mega hodně, už je to 500 000, ale pořád to ještě není všechno. Teď si jdeme vybrat paměť RAM. Tu si dáme opět taky co nejdražší a máme tady nejdražší a jsou to Patriot Viper RGB Elite 5 Ultra 64 GB kit DDR5 6400 MT za sekundu CL32. Přidáme si to opět do konfigurátoru a vidíte, že už máme 551 000. A to pořád není všechno. Ale my si jdeme teďka na pevný disk. Pevný disk si vybereme opět co nejdražší. No a máme tady Seagate Iron Wolf Pro 32 TB. Ten si tam rovnou hodíme, protože my chceme se stavit úplně co ten nejdražší počítač. No a my vidíte, že jo, tady máme teďka, potřebujeme PC skříň, do které to všechno naskládáme. Máme teď 13 000 a to je tady tahle Asus ROG Chronox GR 801 Curve TG ARGB White. Ta vypadá mega hezky, ta už se mi konečně líbí. Takže my si opět přidáme do PC konfigurátoru, no a my vidíme, že už nám zbývá jenom PC zdroj, takže my si ho tam dáme a vybereme si opět co nejdražší a ten stojí 15 000 od MSI. Takže ten si tam opět taky dáme, no a vidíte, že nás celkový počítač by stál nějak 614 000. Ale my jsme si řekli, že si sestavíme celý setup. Tím pádem si do nich přidáme i další příslušenství, ale to ne už do počítače, ale počítači.
My tady vidíme, že monitor stojí 144 000, takže my si přitáhneme. A to je tady tenhle Samsung Flip. Dáme si ho rovnou do košíku a vidíme, že tady máme 143 000, jo. Ok, to je prostě ranec, jo. No ale my vidíme, že potřebujeme místo monitoru teďka klávesnici. A klávesnici si dáme opět co nejdražší cenu. A tohle je tato Microsoft Surface Pro Flex s perem Slim Pen Black. Takže tu si tam opět přidáme a můžeme si ji připojit taky k počítači i k tabletu. Ale my to chceme počítači, takže opět dáme do PC konfigurátoru. Bum. Nej, pokud to nepůjde, ale nám to tady jde, vidíte, klávesnice. Ale ten monitor se nám tam nějak nepřičetl, takže asi to není úplně ideální monitor. Takže my si musíme dát ten, který je druhý nejdražší. Takže my si dáme třeba takhle, 43 000, trošku si odjedeme a vidíte, že tady jsou další monitory a my si dáme třeba tady tento za 74 000 a je to od Apple. Ten, když si chceme dát do košíku, tak to nejde, protože my si děláme celý Windows a nemůžeme si tam dát ten Apple. Takže my si tam dáme třeba další docela hodně drahý monitor. A to je třeba tento, když dáme nejdražší, tak tady máme tento, ale druhý je ten Apple. Ale potom je tady tento LG. A ten, když si dáme, tak se na něj klikneme, opět nejde, kámo, to si tam dáme třeba, to si tam dáme třeba tady tento, super, Apple, takže my si dáme třeba tento Dell, ten by tam už měl jít, ne, kurňa, jo, ne, vlastně, my tam už máme monitor, takže je dobrý, takže monitor potom přičteme k tomu, ale my si teďka jdeme vybrat myš. A my si dáme opět co nejdražší za 12 000 myš, kámo, co to je za myš, kámo, optická myš, kámo. OK, bereme to tak, že to je prostě ta myš, takže si dáme semka, máme tady už myš a poslední operační systém. Takže si do tady tohohle celého počítače koupíme operační systém a to je tady tenhle Microsoft, jo, tedy licenci pack, jo, kde máme 2 core licenc, takže my si dáme koupit, bum, jo, ale tohle je Windows, ale my potřebujeme Windows 11. A tu si dáme tak, že si dáme zase opět nejdražší a tohle si odečteme úplně dozadu. A vidíme, že tady tenhle Windows server potřebujeme pořád koupit jenom Windows 11. Windows 11 už není o tom, jestli je drahá nebo stará, ale prostě si musíme vybrat nějaký prostě tady tento operační systém. Takže my si tady vybereme operační systém, Windows 11 Pro, jo, s USBčkem, PC konfigurátor. No a jak vidíte, tak máme celý tenhle setup. A máme to za 647 500. Ale to není všechno, protože my si musíme tady do vyhledávání napsat kalkulačka, vyhledáme si ji. A teď si udáme jenom na malou a vidíte, že tady máme 647 000, jo, 508 a teď si dáme plus a my tady máme ještě ten monitor. Ten monitor nám stál krásný, tady vidíte, Samsung stojí 144 000, jo, takže si dáme plus 144 000 a to je dohromady 741 000. Zaokrouhlíme to na 800 000 korun. Takže nejdražší celý setup, který si můžete koupit, tak stojí 800 000 korun. OK lidi, děkuji vám za sledování videa, dejte like, odběr s telefonečkem, uvidíme se u dalších videí a zatím čus!